Medium rare. Takže čau lidi, my asi jdeme u dalšího videa společně s Kubou a dneska se nacházíme na Slovensku ve Velkém Meděru. Tady má Corvinius, jak můžete vidět. Trošku jsme zapomněli na úvod, jak už je klasikou. Kuba už tady pije kofolku, já taky. Za chvilku nám přinesou takzvaně, já to nemůžu sebrat, jak je to mokrý. Toto a Kuba si objednal toto. Já jsem zvědavý na tohle. No. Tak, až nám to přineslo, tak se zase ozvem. Takže teďko jdeme po druhý a ten už tady čeká. Jdeme po druhý. Hello there. Tak jdeme to, dáme pánové. Kuba jde pode mnou a nestíhá, já jsem totiž rychlejší, já už tady jsem byl několikrát. Skočíš? Asi ne, díky. Je to dobrý nápad. Bože tady. No ani má Kde je? Te piča. Hlavně, že vedle spí děcko. Funguj ty mrtko. My bychom si tu pizzu klidně vzali. Kokot. Ten kokot.